Vítězstvím v Barceloně se k obhajobě titulu v DTM výrazně přiblížil Timo Scheider. Oslavy mohou propuknout už po závodě ve francouzském Dijonu. Dokáží se Matthias Ekström a Gary Peffet udržet ve hře o titul až do posledního závodu na Hockenheimu, nebo bude zásluhou Tima Scheidera Audi slavit historický třetí titul v řadě? Nenechte si ujít přímé přenosy kvalifikace a závodu DTM z Dijonu na programu Sport 5.